Ale my po vás nechceme, abyste tady seděli jako pěny, rovní jako pravítka a koukali a ani nedopali. My vás chceme dneska trochu pobavit a potěšit tím naším divadelním představením, takže budeme naopak moc rádi, když si tady pěkně sednete na tu židli, připravíte se na to, že byste se snad mohli i pobavit. A když vám to přijde k smíchu, my budeme naopak moc rádi, když se budete smát a třeba i hlasitě smát. Naopak nás to vždycky povzbudí a budeme vědět, že se vám to líbí. No, když vám to k smíchu nepřijde, tak samozřejmě se nesmějte nám, to je jako jasný, že to z vás nemůžeme nějak tlačit. Ale já vás tady teda všechny moc vítám. Divadelní představení, které jsme si pro vás připravili, se jmenuje Mikulášovy patály. Je podle jedné velice známé knížky francouzského spisovatele René Goscinnyho. Četl někdo Mikulášovy patály? No, výborně. Někdo jste možná viděli jako film, že jo? Výborně, jak je tady několik z vás. Tenhle ten autor René Goscinny, to možná vidělo víc z vás, napsal třeba i Asterixe a Obelixe. To znáte určitě taky. Takže z téhleté knížky o Mikulášovi, který je tak skoro starý asi jako vy, jsme vybrali 4 povídky. Kouří, Lojzička, Musíš být rozumný a Byl u nás inspektor. A takovým motem, heslem toho našeho představení je dělo se to nám a děje se to i vám. Možná, že tam opravdu v tom představení najdete nějaké zážitky, zkušenosti, které znáte sami ze školy, z party, z domova. A já pevně věřím, že se vám to bude líbit a že vás to představení potěší. Pokud ano, tak nám prosím na konci zatleskejte, to je jediná odměna, která je pro nás opravdu důležitá. Děkujeme a doufám, že se budete bavit. Říkat sprostá slova, strkat si prsty do nosu, třískat dveřmi, ale kouřit doutníky? To ne? Tak vidíš, ale to se tu schováme, aby nebyl malér. Máš zábalky? Ne, nemám. Co kdybychom šli koupit do grafiky? Máš peníze? No, mohli bychom se na ně složit jako na konci školního roku, když kupujeme dárek paní učitelce. To je
takže ty koupíš zápalky. Jedině tak to bude spravedlivé. Hele, ty jsi ten doutník koupil, jo? No, ne, našla jsem ho v zásuvce tatínkova psacího stroji. Tak když jsi ten doutník nekoupil, nevím proč. Já bych měl platit zápalky. Tak kouřit nebudeme. Dobře, koupím zápalky, ale do trafiky půjdeš se mnou, platí. Je to platí. Co vám byste si přáli za šábně? Zápalky. Pro naše tatínky. Ale malé lidi si nesmí hrát se zápalkami. Nic vám neprodám, vy chuligáni. Víc se mi líbilo, když jsme byli ve Šánkové. S tím tatínkem si to pěkně pokoně. Máme druhou bratrance. Ten je scout. Když se prý učili, jak se vydělává oheň, když se o sebe přou jenom 2 kousky dřeva. Kdybychom byli skauti, věděli bychom, jak na to, když si chce člověk zakouřit doutník. Nikdy jsem neviděl žádného skauta kouřit doutník. Mám to už opravdu dost. Ten pak tak začíná mít pěkný hlas. Dívej, ještě jedna poslední zápalka. Viděl jsem to v jednom filmu. Rádi pozor, máme poslední zápalku. Podívej, to už nosem. To je divné, už nemám vůbec hlad. Jsi nějaký zelený níž. Jdu k mamince. Mikuláši, není ti něco? To je z toho kouře. No, vidíš. Tak ti pořád říkám, že ta dýmka otravuje vzduch. No s kouřením je konec. Ven! Mikuláši, odpoledne k nám přijde moje dobrá přítelkyně s dcerou Lojzičkou. Lojzička je roztomilá holčička. Musíš na ní být milý. Já chci, aby viděla, že jsi vychovaný. Ale máme, nemohl bych jít radši s klukama na kovojku do kina. Jestli budeš na Lojzičku hrubý, tak si to spolu vyřídíme, rozumíš? Ano, máme. Jak na ní můžu být milý, když vůbec nemám holky rád? Neumí si hrát na nic jiného, než s panenkami, nebo na prodavačky a pořád brečí. Já sice taky někdy brečím, ale jenom z vážných důvodů. Pojď se obléct, Mikuláši, aby nás chtěla viděla, Jak jsi vychovaný. Mikuláši. Ahoj, pojď dál. Mikuláši, ty jsi ale vyrost. Tohle je Lojzička. Tak se posadit, pojďte posadit, začínáme si. Slyšela jsi, že ta Výbarová zase koupila nový vysavač? No, já se
jsem si myslela, že mám opravdu. Ne, koupili si zase nový. Mikuláši, jestli už to budete, běžte si dát koupit. Vypadáš jak opice. Za to ty jsi jenom hloupá holka, abys věděla. Jo, Tak co, ukážeš mi nějaké tvé hračky? než jsem jí stačil říct, že to jsou klukovské hračky, našla mi ho do půl těla oholeného medvěda. Byl oholený jenom do půl těla, protože celou tu operaci tatínku pojící strojek nevydržel. Ale to je teď jedno. Ty si hraješ s paninkama? Tak co děti? Bavíte se dobře? Ano, dobře. Opravdu rozkošná. Úplné koťátko. Mikuláši, ukažte si své obrázkové knížky. Jako dvě koťátka. Té knížky mě vůbec nezajímají. Nemáš tu něco lepšího? To je krásný letadýlko. To je moje letadlo. Hele, já jsem tady host a já mám právo si hrát s čím chci. Nebo mám zavolat maminku a uvidíme, kdo z nás bude mít pravdu. Nechtěl jsem, aby zavolala maminku. Z toho by byly jenom samé nepříjemnosti. Ale taky jsem nechtěla, aby mi rozbila letadlo. No, když jsem se stihl rozmyslet, Lizička pustila letadlo do otevřeného okna a to vyletělo ven. Podívej se, co jsi udělala. Moje letadlo je v tahu. Ale není v tahu, ty blbonku. Stačí, když pro něho dojdeme. Mami, můžeme si jít hrát do zahrady. Ne, dneska je tam zima, hrajte si v pokoji. Ale já bych chtěla vidět ty vaše krásné kvítičky. Tak se takhle označila. Naštěstí se mu nic nestalo. Štěstí. Co jako budeme dělat teď? No, chtěla se dívat na kytky, tady máš celou řadu. Na kytky se ti můžu vykašlat. Měl jsem z toho chuť dát jednu do nosu. Ale maminky by nás z okna mohly vidět. Žádné jiné hračky tady nemám. No, možná v garáži kopací míč. To je bezva nápad. Stoupni si. Tamhle mezi ty dva stromy. A snaž se to chytit. Div se mne k smíchy. Já, a když v tom děsná šupa. Mikuláši, místo toho, aby si hrál všelijaké divoké hry, udělal bys líp, kdyby se věnoval svým hostům. Zvlášť, když jsou tak roztomilí jako Lojzička. Podíval jsem se po Lojzičce a zase klidně čichal v begony. Večer jsem sice nedostal moučník, ale to vůbec nevadí. Až budu velký, vezmu se Lojzičku za ženu. Dává senzační šup.
Mikuláši, nebo bude mít klient sám pro sebe. Ale já si myslím, že to jsou keci. August je totiž vždycky lhář. Celestin, který je nejchytřejší žák ze třídy, stráví nějaký prázdninové škole, kde ho naučí anglicky. Celestin je totiž blázen a Vendelin, ten se bude krmit lanější Bůh ví kde. Jen já ještě nevím, co budu dělat. Tatínku, kam pojedu na prázdniny? Už je čas. Ano, před chvílí jsem na to. Musíme to tady říct. No, tak mu to řekni. Můžeš mi to říct ty? Já? To byl tvůj nápad. No dovol, si přece Tak, řekla. mluví se tu o prázdninách nebo ne? Náš Mikuláš je už velký. Myslím, že by ještě nám tam pomohl. Co zase jo? A je tam, kam pojede také les? Ano. Takže to není tam, kde jsme byli minulé léto. Ne, já prostě nemůžu. Třeba až příští rok. Ne. Jednou je rozhodnuto, tak je rozhodnuto. A Mikuláš bude opravdu rozhodnut. Ty jsi Mikuláš. Budeme bydlet v hotelu? Ne tak docela. Myslím, že budeš spát pod stanem. Je to moc hezké. Pod stanem, jako indiáni v té knížce, co mi dala teta Dorotea. No tak. A necháš mě, abych ti ten stan pomohl postavit. A naučíš je také lovit ryby. A můj zapadat a hned až bude plačit. Bude bez Mikuláši, musíme si promluvit jako muž služeb. Musíš být opravdu rozumný. No a jestli budeš rozumný, tak dostaneš po večeři dort. Musím ti něco vysvětlit. No tak, já jdu do kuchyně. Ne, dohodli jsme se, že mu to řekneme spolu. Mikuláši, chlapče, my s tebou letos na prázdniny nepojedeme. Pojedeš sám, jako velký chlapec. Jak to? Sám. Vy nepojedete. Chceme s vámi jako cestovat. A mysleli jsme si, že by tě to nebavilo. Pošleme do Dětského tábora. Zahrneš tam spoustu legrace. Už mi to kamarády. Je to sice poprvé, co budu sám, ale je to pro tvoje dobro. Co na to říkáš, Mikuláši, kamarádi? Senzace! Vždycky jsem si přála jít na letní tábor. Letní tábory jsou zaručeně bezva. Je tam fůra kluků, chodí se na prýma výlety, hrají se všelijaké hry a zpívá se okolo táboráků. Bylo to bezva, měl jsem jistou radost. Jen jsem nemohl pochopit, proč se na mě maminka s tatínkem dívali tak svítřešnými očima. Dokonce vypadaly trochu rozlobeně. Ale já opravdu nevím proč. Jsem byl přece rozumný. Zkouším si hlášení. Domácí úkoly si máš dělat doma. A tady budu já. Hele, ne. Ne. Když to nebaví. Hraj si, jo? Zahrajeme si na policajty. Vendelíne? Ty, jsi ředitelem banky. Ne, já počkej. A co budu dělat já? Tichu. Ty, když píne. Ty nám budeš jistit. No jo, ale jak se to dělá? A proč ty jsi vlastně vedoucí? Tak asi protože je můj tatínek policajt, to je snad jasný, ne?
nebudu kreslit. Žádná. Prostá, nehodná, no prostě žádná. Obráz pěkná. Budeme hrát na lidi nástroj, to nejlepší. Ale my na sebe nebudeme pozorovat, pokud se umíme. A hlavně se nebudeme smát. Rozumíte? Někdy si říkám, jestli nás paní učitelka nemá za rukačky. To je naklad. Co vlastně, to nejde máku. Tak, zastrčte si košiladu, štáhněte pásky, stáhněte Je třeba mít více autority. Posaďte se. Takhle se díky do obojže. totiž. Více autority. Musíte tu lavici zpět na své místo. Tak. Co pak jste dělali, než jsem přišel? Šoupali jsme na země na její místo. Já nemůžu pořád do té lavici. Ostatně proč jste lavici než koupali? Kvůli inkoustu, prosím. Inkoustu říkáš. Vidím, že máte potíže s kázní. Třeba užít trochu elementární psychologii. Děti, chci být vaším přítelem, nemusíte se mě bát, vím, že se rádi smějete, já se také rád směji. Jestli pak znáte tuto anekdotu, sedí veverka na stromě a louská oříšky. Rozlouskne první oříšek, zlaté šaty. Rozlouskne druhý oříšek, stříbrné šaty. Rozlouskne třetí oříšek, diamantové šaty. Veverka se rozpláče, spoulí se na větvičku a vzliká. Já snad kvůli té pohádce umřu hlady. To se nasmáli dost. Teď do práce. Dáme bereme vajíky, dámu a myšku. Výborně, tak pokračujte. Co neznám? Ne, posaď se. Ty tam vzadu, přednes tu vajkuty. Co je? Ten špíně vám je plachý. Dobře, přednes tu vajku, třeba ty. Prosím, já tu bajku nazpaměť neznám, ale vím, o co tam přibližně jde. Je to příběh o vráně, která držela v zobáku emmentál. Emmentál, to Ne, to byl Romadu. Romadu to být nemohl, protože Romadu teče a jasně smrdí. Možná, že smrdí, ale má dobrou chuť. Mýdlo taky hezky voní a nedá se jíst. Jednou jsem to zkoušel. Ty seš ale hlupák. Víš co? Řeknu mému tatínkovi, aby dal tvému tatínkovi spoustu pokut. Brána a liška. Byla jedna liška a se pochovala lesem, kde je tam dost. máte mi veškeré sympatie, slečno. Takže dnes jsem si neuvědomoval, jakého sebeobětování vyžaduje naše povolání. Pokračujte tak dál. Hlavně odvahu, výborně. Námu. Ale
někomu se něco, třeba jenom nějaká malá drobnost, nemusíte celý den přivědět, co vás zaujalo. Škola, jak byla udělaná, se ti líbila? Jak chtěli zápalky? Se sýrem, s romangrem a ementálem, jasně. Konec tatínková kouření. My budeme moc rádi, když nám řeknete. Jak si mám nějaký časopis a jako, jak se tam číst jako děláte, nebo si to říká. Jo, jakým říkám. Bylo tam třeba něco, čemu jste nerozuměli? Nebo něco, co vás zarazilo, co se vám tam nelíbilo najednou? To se nebojte nám říct, budeme třeba vědět, že až to budeme příště hrát, že si na to musíme dát pozor, že to musíme zahrát trochu jinak. To je eventál. Aha. Co je eventál? Je to sýr, ale takový tvrdý, jako když jíš plátkový sýr. Někdy sýr na plátky. Ne. Tak takový nějaký sýr, to je takhle v celku tvrdý sýr. Když to romanku, ten je takový rozteklej a smrdí. Tak. Máte ještě něco, co byste nám řekli na závěr, co se vám líbilo, co byste chtěli? Kde? Tak ji vyvolejte, já... Já teda nezlobte se, ale... Aha, tak povídej. Nechtěla. Ale klidně to může přijít, neboj se. Nebo jestli se chcete na něco zeptat, třeba našich mladých herců. Tak tamhle tebe něco zajímá. Proč si dáte ještě toho pohlídku, že se to nelíbilo? Aha. Protože už takhle jsme to dělali. Nebo odpovězte, proč nepřidáme pohlídku? Protože už se nám žádná jiná nelíbila. Pravda. To já bych taky neřekla. Naopak jsme to dost těžko Nedostatek No, to taky určitě. Aby jsme vás neunudili. To se to nezdá, ale my jsme tohle představení připravovali už od listopadu. A ono dělat, že jsme se scházeli na to vždycky jenom jednou týdně, že nikdy nám to ještě navíc odpadlo, ty hodiny. A ono se divadlo nedá udělat prostě za jeden den nebo za jeden týden. Takže i z tohohle toho důvodu, že víc povídek by znamenalo ještě víc a víc práce. A my jsme chtěli to vlastně udělat tak, aby tam byly takové ty situace, které zažíváte. Jedna třeba ze školy, jedna z domova, jedna o tom, jak to mají kluci s holkama mezi sebou a jedna o kamarádech. Takže jsme si vybrali takové, které jsme si mysleli, že byste s nimi třeba i vy mohli mít svoji zkušenost. Mikuláši. Tak teďka to bylo skválně, ale když jsme to trénovali, tak jako jsme jenom tak pobíhali. A náhle jsem spadla, tak ty to zůstalo. Takže to si myslím, že je velká poklona i pro Mikuláše v téhle, protože opravdu spadla na schvál. Jo? To nebylo to, že by opravdu klouzla. Když jsme to poprvé zkoušeli a hráli, tak Léně, která toho Mikuláše hrála, tak opravdu tady uklouzla, protože měla silonky a ono se to hrozně klouže. A jsem říkala, to je dobrý, to tam nech. A vidíte, to zahrála to, jako kdyby to bylo ve skutečnosti. Jak je na ten tábor, a pak to bylo v té škole, tím táborem to skončilo, nebo ta škola tomu patřila ještě. K tomu táboru to byly oddělený příběhy. Bylo to těžko pochopení. Jo, měli jste pocit, že to spolu souvisí. Já myslím, že ne, protože vždycky tam byl v těch 3 příběhách jiný Mikuláš. Jiný Mikuláš. A na to jsem se vás chtěla zeptat. Vadilo
Vypadají jako... Vypadají jako posity, co to mají ty vlasy. Jo, takže když nemají vlasy v šiltovce, tak to přece jenom vypadá víc jako holky, viď? No, Jasně. my se ještě na škole, jak tam dáme na ty policajce takový Děkujem, takže tu hru na policajty a probíráme. Nebo se chcete zeptat? Na to, jak dělají divadlo, cokoliv, co vás napadne na knížku. Budete ještě někdy hrát? S touhle skupinou už ne. Jo, takhle, tohle představení myslíte?